Na ten den toho bylo moc. Prostě bylo toho naplánovaného moc, potřeboval jsem to za každou cenu stihnout. V podstatě při tom průjezdu jsem najednou zaregistroval, že se tam něco pohybuje, ale bohužel prostě v okamžiku, kdy jsem zablokoval kola, zabrzdil, tak prostě už to jelo jako saně a prostě přišel náraz. A... V případě této tragické nehody hrála samozřejmě rychlost zásadní roli. Jednak proto, že řidič zvolil při vysoké rychlosti nevhodnou trajektorii, jednak proto, že nebyl schopen zastavit před křižovatkou, na které měl jednoznačně dávat přednost, ať už cyklistovi nebo komukoliv jinému. Snažil jsem se najít toho člověka, kterého jsem srazil. Pak je tady to kolo. Byla tma a my jsme ho nemohli najít. Někde to musí být, ne? Tenkrát jsem o tom přemýšlel jinak než dneska. Měl jsem za to, že když cyklista nemá žádný reflexní prvky, nemá světlo, tak si za svý neštěstí může sám. Lidské tělo je dělané na rychlost 35 km za hodinu. Tuhle rychlost ještě dokážeme relativně dobře vydržet a bohužel i pak v případě konkrétní týhletý nehody, tak ta obrovská rychlost vedla vlastně k nepřežitelným poraněním.